Lidi, znáte takový ten pocit, při kterým se vám celý život podělal, neváte nic a všechno je v háji? Máte smůlu, já ne. A vítám vás u nového videa. Dámy a pánové, dneska je to opět Free Fire, který mimochodem už pěkně dlouho nebyly. Dneska to jsou bohužel sola, ale v pondělí doufám, že natočím s kámošem video a budou to tyhle ty Free Fire, jo, takže rozhodně v pondělí, nevím kdy, to vám ani říct nemůžu, možná někdy prostě, no, tak. Lidi, já, jo, tady tě máme. 10 dalších tokenů. A jídlo pro toho, pro psa. Zajímavý. Ale my jdeme, je, pardon, pum, exchange. A lidi, možná jste ho slyšeli teďka, Spartana. A lidi, já tady hledám něco za nějakou rozumnou cenu. 15, 15. Tak co pak ti tady dám? Tohle si vezmu. A ok, díky. Lidi. Jo, tady máme bonfire, jo, těch máme teďka na chvilu nekonečno. Jo, já to tady nebudu zdržovat dál a pojďme se pustit do hry. Tak jo, jsme teďka na lobby a pojďme si tady zajezdit. Rychle, rychle. Máme 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobře, dobře, přestávám blbnout, jdeme se pustit do seriózní hry. Lidi, před chvílou jsem tady hrál jednu hru a byl jsem druhej, což mě ne úplně tolik naštvalo, protože jsem byl druhej, ale protože mě zabil týpek, co měl cheaty. Zabil mě jednou ranou do těla s SMGčkem, jo? To ani hlavou by, to ani kdybych, kdyby mi dal hlavu, by mě nezabil s SMGčkem. Jo? A to jsem měl plný hápka. Tady padáme. Ani se Starkou. Jenom s granátometem. Ale granátomet nenávidím, ten je hrozný. Já jsem s granátometem střílel po týpce jednou a no, skončilo to špatně. Spas 12, spas 12, tak, teď máme o nebezpečí postaráno, tak. Hele, lidi, já přemýšlím, že jestli nenajdem nějaký lepší gír, já si tu spas 12 nechám. Dobře, máme AKčko, pamatujete si video s AKčkem? Myslím, že jsem s tím AKčkem vyhrál dokonce aj. A tu M14 si tady nechám, vidím, že... A, ho, jak jsi to mohl dovolit do mě střílet? Kde je? Tady seš. Jak? Proč zdrháš, kámo? Dám ti donaty se spas 12. Neboj. Neboj, nejsem nebezpečný, když mám spas 12. Hej, ty jeden mrňavej. Nehraj si na homera. Lidi? Hahaha! Lidi, všichni dejte dislike na TV Twix. Na TV Twix na Nech videa. Toho do háje. A přestaňte je odebírat. AK-47 do mě šel, no. Tak kámo... Ach jo, ty seš ale magor. Proč po mě jde zrovna s kalachem, když mám spas 12? Měl si zdrát.
Crossbow bolty se Bože, co hodí zase vymyslel. vždycky. Tak vážně, já natáčím a ty si vedle mě pustíš video, že? Nemůžeš jít aspoň nahoru, to je taková nevýhoda mít spolubydlícího svého bratra. Kámo. Proč vždycky musíš všechno podělat? Neříkej mi kámo, kamarádi nejsme. Jsme kamarádi. Mazlíčku, nechci mazlíčku. Tak. Kam můžeš to vypnout? Hele, já bych řekl, že ne. Teraz povrozník. Tak, dobrý. Já se ještě mrknu sem, tady si dám malinkýho smouka. Skárku. Skárku nechci. Lidi, já nejedu na takový ten režim skárka, snipa, Fortnite. Nežíká, metky, teammatey. Chybí mi hodně k tomu, abych zvítězil. Už počet tvých sluchajda? Jo. Tak jo, lidi. Zvukové... Zvukové efekty. Tvůj mozek je na úrovni dítěte s tříletým mozkem. Mozek na úrovni tříletého mozku. No ty vole, co jsem to zase vymyslel. Hop. Kámo, sorry, já jsem tě srazit nechtěla, ale když už se to tak jako hezky nastavil. Easy. Dobrý, dobrý, hezky. Famas, já na něj mám skin, ale já si ho nevím pro jistotu. Jo, víte co, já na Famáska moc nejsem, je sice Famaskový, ale tak... Ale motorka je na prd. Já si vezmu radši to auto. Jo, nic takovýho tady nemám. Tak, jo, teďka jsem zapomněl mluvit lidi. Já jsem se teďka akorát soustředil. Jo. Jo, tak. Jedem. Fuj. Mám, málem jsem narazil. Nebojte se lidi. Ve skutečnosti sice říčák nemám, ale... M14, nechci, už jsem to říkal. Tebe si vezmu, ty si hodíš na odstřelování a nic takového tady ne... Ale pozor, SKS, VSSko. A další skárka. Co si ze mě děláte jako srandu, ne? Kolikrát mám říkat, že skárku nechci. Hotovo. Ach, já neměl na sebe upozorňovat, možná bych ho nezabil. Ale jo, lidi, přejel bych ho pak. Kde jsem ho zabil, já chci... co pak to tady vidím? Tak. Kámo, měl si krásné věci. Co je?
Lidi, mě se to seklo. Nemůžu brát věci. Dobré už. Jo, nic moc. Hele, kámo, neměl jsi absolutně nic, skoro, jo. Až teda na ten začátek. To bylo hodně dobrý, ale potom... Stopko. Lidi, teďka taková jako... Otázka, mám tady nechat auto a jet po lanovce? Aha, tak ne, to je, tam je zóna už. To ne, to nejedu. To radši pojedu tady k airdropu a... Lidi, možná se ptáte, proč se tady Barnabyho Spartana nezeptám, ať si se mnou zahraje on? Dobrá otázka, páč jemu se nikdy nechce. Já vždycky musím přemlouvat, jak dlouho. Ne, kámo, neutíkej. Kámo, proč mi utíkáš? Proč mi pořád všichni utíkají? Jako protože mám takový krásný fáro, hoši, nestýďte se, klidně se pak možná můžete projet, až vás zabiju všechny. Hej, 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 ty šmejde. To bylo těsný. Fúha. Pánvičku nechci další. Tak a kde pak máme tebe, Hošánku? Tak kde seš? Tady jsi. Tak, tady máš, doufám, že ti to stačilo. A já se vracím. Ať, co, kámo? Co to tady všichni děláte do prkínka, lidi? Sledujete youtubery nebo co? Hezký, že mě sledujete, ale aspoň mi dejte odběr, když už teda. Ach jo, já to tady ani nestíhám lootovat, už mám 9 kilů. Hele, děláte si legraci už ze mě. Hoši, já vás ani nestíhám zabíjet. Mě tady normálně dusí. Ach jo. Lidi, omlouvám se, hádám, že vám to video šumí, ale... Jo... Znáte moje časté problémy s tímhle. A tady si, kamaráde... Hele, lidi, já už to ani nechci lootovat, já už mám 11 kilů a naživu je... Naživu jsou 3 lidi, včetně mě. Jdu si to užít a jdu je posrážet. Ale lootem nikdy nepohodrnu, nepohodrnu. Och jo. Střít dalším lidím. Ale to je absolutní prlajs v tom lootu.
Já jen čekám. Vyčkávám. Vyčkávám na svoji další oběť. Ale tak co, hoši? Půjdete sem nebo ne? Kuku, když mi tady necháváte ty airdropy všechny, takhle hezky, tak jako já si nebudu stěžovat. Co kdyby... Hele lidi, dáme si hec na granátomet. Jo, zkusíme si na granátomet. A máme jeden náboj. Jestli ho netrefím, tak máme jako ještě spas 12, no. Tak, ukaž mi někoho, drone. Tamhle! Lidi, vidíte ho na mapě? Jo, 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 kamarádi! Kamarádi, pojďte ke mně! Pojďte ke mně, dáme mejdan společný. Bum. Tak, a toho posledního zkusíme tím granátometem. Tak, pojď, dáme o sobě vědět a pojď se. Jako on lůtí, nebo tam kempí, nebo co jako dělá? Tam už jsme jen dva, ty mi vy nepokazíš. Tamhle. Ne, sakra! Ne! Ne! Cože? MP5, jo? Lidi, tohle to si nenechám... MP5, jo? Hele, lidi, tohle to si nenecháme líbit. Sice nic neudělal, ale jdu ho zabanovat. Sakra, já jsem to nestih! Ale ne. Že z toho je aspoň novej level. Ach jo. Lidi, na tohle si musím dát nutelu. Ňam. Už to je víc jak čtvrt hodiny, co? Já fakt nemám ani lepší level, jo? Tak to jste na mě moc hodný teda. Padesátku, to nepohodnu, to je dobrá. Jako vážně, to je všechno. Tak víte co? Tak aspoň si